Krásný den, vážení příznivci fingerpickingu. Vítám vás v druhé lekci na téma fingerpicking. V první lekci jsme si probrali věci kolem úpravy prstínku. Bylo pár slov o výšce struny, více strun u kytary a o kytaře jako takové. Druhá lekce se bude týkat pouze a pouze nastavení pravé ruky. To znamená pozice pravé ruky od ramene přes loket a hlavně potom zápěstí, prsty a přítlak na struny. Skladbu, kterou jsem zahrál na začátek, nebo spíš část skladby, kterou jsem uvedl, ta skladba se jmenuje To Be or Not To Be, čili být či nebýt. A půjdeme-li po té paralele, po tom významu To Be or Not To Be, být či nebýt, tak si položíme otázku zásadní pro fingerpicking: tlumit struny nebo netlumit struny. Já bych na ní odpověděl hned a rychle: ano, tlumit struny. To je, oč tu běží ve fingerpicking. Ovšem ne vždy a ne všude. První sloku jsem zahrál bez tlumení strun. Druhou sloku jsem zahrál, že jsem struny zlehka přitlumil. Abyste viděli rozdíl mezi netlumením a tlumením strun. Technika tlumení strun, to znamená tlumení 3 basových strun, a to struny E, struny A a struny D, se jmenuje boomchick. V angličtině tak říkají lidově boomchick. Co znamená boomchick? To znamená, že děláme přibližně tento zvuk, tento pohyb. Boomchick, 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 boomchick. Proto se tak jmenuje, proto se tak říká. A tento rytmus, nebo tento kruh neustále dokola, tomu se říká groove. Jo? Groove, boomchick, tomu se říká groove. Prvně si probereme polohu ruky od ramenního kloubu, tím začneme. Já jsem dříve hrál tak, bylo to prostě takové na pohodu, jak se říká, že jsem u té kytary byl takový nahrvený, tak jsem si k ní krásně sedl a tak jsem tam hrál ty folkové písničky. To sice je hezké, je to pohodlné, ale při technice fingerpicking se budeme snažit se aspoň trochu narovnat, i když já se rád u toho hrbím. A tu ruku nemít takhle, ale prostě dát jí co nejvíc nahoru. Jo? Opravdu, aby ta ruka šla ze zhora. Ne takhle, ale prostě pěkně ze zhora. To nám usnadní práci prsty a vůbec nám to provzduší a zrychlí horou. Zvýší nám to motoriku prstů. Takže ještě jednou ruku ze zhora, od lokte, ne tak, ale trochu kolmějš dolů. No a teď jsme rázem u té alchymie, to znamená pozice této části ruky na struny, neboli tlumení strun. Asi vám nemusím objasňovat, že tlumíme 3 struny, jak jsem říkal, struny basové, čili tyto 3 struny tlumíme. A ostatní 3 struny, to znamená G, H, E, jsou netlumené, ty nám naopak musí krásně, jasně znít a musí nám udávat melodii. Jo? Čili je potřeba separovat zvuk tlumených strun a těchto 3 strun vyšších, ty musí krásně znít. Takové cvičení, jo? To znamená nemění polohu ruky. Prázdné struny. Jo? Tak, to potřebujeme dokázat. Jak to dokážeme? Dokážeme to tak, že si každý sám najdete svoji pozici ruky. Já vám to jenom usnadním tím, že vás navedu, jak se o to pokusit, nebo jak toho dosáhnout. Tlumení strun. Struny tlumíme přibližně touto částí ruky. Čili jako když karate sekáte, no? Tak malíková strana ruky, ovšem ne tady, ale někde v těchto místech struny tlumíme. Když jsem se potkal s Tommy Emanuelem, tak jsem se ho ptal, čím to tlumí on. On říkal, že dokonce až někde tady, jo. Tady takový kloub nebo kost. On říkal, že to má položené tady. Já jsem to zkoušel, ale mám to, pravda, o trošku níž.
Čili někde tady tlumím já. A stejně jako Zdeněk Polreich ve svém pořadu říká, že jídlo na talíři musí mít sex appeal, tak i náš zvuk, ale to je váš osobní pocit, by měl získat pro vás a taky pro posluchače určitý sex appeal, ten zvuk. Jo? To znamená, ruku posunujeme odsud sem a jde o zatlumení kobylky. Když to dáme sem, tak kobylka není zatlumená a zvuk je praskavý. Takový nemá výšku, nemá hloubku, neříká vůbec nic. Když posunujeme zpátky, tady už to je lepší. A pokud to dáme hodně dozadu, tak ten zvuk bude takový dutý, takový humpolácký a to si myslím, že není cílem kvality toho zvuku. My chceme opravdu hezký, řekl bych, sexy, hezký zvuk, který tak trochu čvachtá, jo? Takové to čvachtání. To není úplně to slovo správné. A opravdu separujeme hořejšek a dolejšek. Co to chce? Každý si sám najdete to své, vaše místo, které vám bude úplně vyhovovat. A když potom po nějakém nácviku, chce to desítky hodin, možná ještě více, tu ruku poslepu přiložíte, tak to nebudete mít. Toto je můj zvuk. Lepší asi už neudělám. A vy ten zvuk také najdete tím, že budete opravdu po milimetrech posunovat tam zpátky, až ten krásný zvuk dosáhnete. Teď vám ukážu detailu, jakou částí ruky přesně já tlumím, v jakém to mám místě. Tak já trochu tu ruku přitlačím, aby si ty struny otiskly na kůži. Tak, teď to možná na kameře bude vidět. Mám tam možná nějaké otisky, já to nevidím. Takže tímto místem, pokud to je viditelné, tlumím struny. Tam to mám položené na té kobylce nebo u té kobylky. Další otázka je, jestli dávat důraz na druhou dobu. Pravidlo fingerpickingu říká, nebo někteří říkají, že by se mělo zatěžovat druhou dobu. Tak, nějaký akord vezmu. Trochu to přeháním, ale zatěžuju druhou dobu. To nám dá to, že se to bude trošku houpat, že to získá určitý drive, takový náboj. Já říkám ano, zcela jistě je to směr a zcela jistě to houpání dělá, to bez zesporu. Ale nemyslím si, že byste za každou cenu měli ten akcent přehánět. Jo? Čili opravdu, když budete hrát nějakou melodii, tak nedělat toto. Prostě nervat to na tu druhou dobu, to si myslím, že potom při rychlém hraní nemůžete ani dokázat, jo, v té rychlosti. Ale určitý akcent na druhou dobu bych doporučoval, on vám to rozhoupe, dá tomu takový drive, dá tomu šťávu, odšťuch a ta skladba prostě půjde dopředu. No, bude to mít směr, jde to dopředu. Tak, schrňme si to. Ruku co nejvíc zhora, nevále to potom. Vychytat si svoje místo posunováním, které se vám nejvíc bude líbit. Až to místo vychytáte, tak si prostě do kolečka zkoušejte a zkoušejte, aby ty struny vám zněly stejnoměrně. To jsem ještě neřekl. Stejnoměrný zvuk. Aby se nestalo, že jedna z těch strun vám najednou uletí, tím myslím, že nebude utlumená, jo? Něco takového. To ne. Jo? Teď jsem jakoby to Dčko málo utlumil. Čili ukážu vám tu chybu, tlumím dobře a najednou, jo, chyba. Takže to se vám musí dít to, že opravdu při jakékoliv situaci struny zní stejně je tlumíte. Zatím to je lehké, zatím máte prostě ruku v pozici, nehrajete nic a trénujete pořád dokola. Opravdu pořád trénujete, ale ve chvíli, kdy budete hrát
dalšími prsty, že budete do toho něco hrát, tak potom je problém, že jo? Nemůže být problém. Protože ty prsty budou chtít hrát, bude se vám to ještě jak hýbat, kvrdlat a pak může být nelehké, aby ty struny vám jak jedna, jak druhá hezky hrály. Ale to je na další hodiny, na další lekce, čili pokud do příště, včetně mě, se všichni naučíme krásně tlumit vyrovnaně basové struny, mít svůj zvuk, tak se můžeme těšit a pozvat se na 3. lekci. Já vám děkuji za pozornost, přeju vám, ať vám to hezky hraje a vlastně i příště. Ahoj.